Čau lidi, tam dnešní video, dneska jsem tu se Sárou. Čau, a dneska se jdeme zahrát Minecraft, dneska se jdeme zahrát. Dávejte lajky, odběry a jdeme si zahrát Minecraft v jednom směru. Mými šeškama já jsou sama. Takže budeme muset být v jednom směru. V jednom jediném směru budeme muset běhat. Takže aj stavět. Ne, běhat. Jenom No běhat. a i stavět v tvým jedním směru. Musíme postavit nějaký barák v jednom směru. A jak ho chceš postavit, když nebude mít dřevo? A Proč ne? Může být před náma. a třeba nemáme kobly a To natěžíme okna. nebo... Dobrý survive. Jdeme na to. To bude těžký. Postavit v jedním směru. Takže jenom jedním směrem stavět barák. Jenom jedním směrem budeš těžit. Takže nemůžeme ani tam, ani tam. Takže se ani nemůžeme otáčet dozadu. Dozadu a dopředu můžeš jít. Jo. Ale co spát? Budeš muset nějak získat, musí tebe přiběhnout. Protože oba dva budeme na jedné laně. A postavíme se vedle sebe, kdysi. Musíme se postavit vedle sebe. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Sem pojď. Tak na tu lajnu. A teď si můžeš jít na ten směr nebo na ten. Já si myslím, že tam... Já jdu na tenhle směr. Ne. Sáro, ty jsi tady. Ty jsi na týmhle bloku. To můžeme poznat. A prostě jdeš tím jedným blokem jen furt. Jo, dřevo. Yes. Nemůžeš jít mojím směrem. Teda jiným směrem. A mě to tady zamazí. Hej, já mám hned před sebou dřevo. Tak kudy mám jít, když mě to tady zavazí? Tak to stěžíme. A nemůžu jenom jedním směrem. Však jo, ale můžeš těžit jenom jedním směrem. Já mám dneska smůlu. Už taky znáš hlavně dřevo. Jo, jenom jedno. A takhle se můžu otáčet? Takhle. Zase jsem na jedním směru. Jaký krávy zas. Já jsem na tím Počkat, Frando. Sája. To bude hrozně těžké. Jako každý sám svůj dům? Ne, to budeme mít spojené. Takže chceš To bude těžký ten dům. Ale já jsem tady tím směru. Počkej, já jsem tady tím směrem. Já si natěžím nějakou hlínečku. Sáro, rychle skoč pro tu vlnu. Na tvůj směr. Aha, tu asi už nechytneš. Nebo, že by? Sakra. Jo, se prolezu asi na tím stejným. Musí být jen na tímhle směru, Sáro. Ty furt unikáš od tvého směru. Jo, Sája. Já potřebuji nějakou trávu, ale teda si neroste tráva, co? Normální. Kde je tráva? Chci trávu jen. Fakt není tráva. To je fakt malý dům. Jo, padl z tohoto. To je fakt malý dům. Já mám set. Já musím stavět jen
tímhle směru. Já v tímhle. Musím jen chodit. Co? Kamo, lagy. Jak lagy to se... Jen spadl omylem, pardon. To bude muset vymyslet, tady to záru bude odstavený. Takže tam uděláme 2 záje. Rychle, ovci! Ne, ona... Jo, já na ní nedošáhnu. Ne, Sáro, skoč pro tu vlnu. Ne, přímo na tvým místě to musíš chytat. Ale Sáro, musíš být na tým tvým místě, na týmhle skále. Ty furt říkáš z tvého místa. To je ale malý dům. A co? Prostě challenge se dodržuje. A proč challenge? Vlastně to není ani challenge, to je video prostě. V videu se dodržují pravidla. Irony. A co? Třeba střechu. Já nemám už dřevo. Tak si skoč na Jo, jak asi, když nemám sekeru. Počkej chvilku. Už tu natěžím irony. Oni jsou ještě tam. To je snadno. Yes. Jo, Káro se ti dost toho chtěla. A já nemám dřevo. Nyní by ho mám jako natělit. Nemám na to dřevo, kde ho mám natěžit? Kočka. Všechno dřevo je daleko. Sakra. Jo, tady mám hned dřevo blízko. Uj, Sára. Sáro, ty furt chodíš na tu lajnu, která není tvoje. Musíš zůstat na té lajně a na té těží, na té tvý. Já taky nejsem pod tím stromem a zkusím se a těžím. Jsem stále na té svý lajně. Ten oblek se hrozně seká. A co to, že můžu být jen na svý lajně, ani nemůžu... Musíš být na téhle lajně jen, na téhle jediný. Ke craftingu nemůžu ani jít? No, nemůžeš, ale můžeš si ho zapnout, jako když si na to došáhneš. Ale mě to... Furt... Co? Já udělám motiku dřevěnou, protože... Já musím kopat. Hej, ono to zaschlo, nevidím, tady si já šládu. Teda ne. To vytěžím. Žádný sníh to nebude. Už. Bude to hezký píseček. Takže nemůžu jít ani dolů? Kam? Jakože kopat dolů. Jo, jako ke mně můžeš kopat. Prostě já jsem našel 4 irony, že jo? Tak nám udělej střechu. A já nemám pec, teda, jo, nemám kobly. Nehodila bys mi pár. Mám 9 koblů. Už začíná noc. Měli bychom si pospíšit se střechou. Ještě tady jsme to nezadělali. Nedalo mařit. A ještě 10 koblů mám. Já to nedosáhnu.
Jo, a já jsme to nenadělali. Tady ty už je to. A jak budeme zabíjet prasata? Musí jít prostě na nižší úroveň, bude to fakt těžké. Jak jsem říkal. Hodně nějaký kobyly, tak asi jdu nakopat. Kolik potřebuješ? Já nevidím totiž. Ty nevidíš? Nevidím. Já musím... Co je důležitější, torčka určitě, že? Aby se nám nespawnuli zombíci. No to je důležitější. Se si udržuj na té tvojí úrovni. Počkej, já si to pletu. Jako pochopíš, že se někdy občas spletl, že občas jako omylem vlezl na tvoji stranu, protože v té tmě se vůbec nedá ten, jako chápeš, ne? Jako co? Že v té tmě se vůbec nedá vidět, že já se občas popletu a nevím, na kterou stranu jít. Na tohle vždycky půjde. Jo, ale tam je taková tma, že jsem omylem šla na tvoji stranu. Tak buď potichu, jo. Snad to lidi pochopí. No snad jo. Jdeme. A ty ovladače taky nejsou vždy. Tak to Ne, tady máš jednu trošku hoď tam. Jdu rozbít kombáče. Sára, víš, že jinak jsme našli 4 irony? Jo. Že mi pak hodíš 2. Nevím. Nebo si je necháš. A to bude těžký zabíjet košťáka. Nebo zombíka. Jo, protože a když budou hned diamanty trošku daleko vedle nás, tak to bude fakt těžké. To získat, to nezískáme vůbec. Že jo, to... A já chvilku budu muset využít ten můj druhý klupáč. Asi celou lopatu nemám, ale... Nechceš položit tuto tašku, nebo ty? Já jsem ji položila. Aha. Já jsem si chtěla změnit skin, ale nemůžu. My se rozlukovat, musím tam jít. Takže na mě počkáš. Já jsem myslela, že to jsou díla. Vlastně střídej jsou. Protože máme Iron Picker. Cože? Nic tady, nic. Kobo. Takhle. Já už nemám tašky, já musím jít vypékat. A já mám hlad. Jako Frank, mám doopravdy hlad. Ne v Minecraftu. Já mám v Minecraftu hrozný hlad. Mám taky v Minecraftu hlad, ale mám i doopravdy hlad. Chápeš, ne? Jo. Lidi, někdy vás to úplně naštve, že vás nebaví Minecraft, Ale můžete občas si ho můžete zahrát, dejte nám like, odběr a budete super. L2. Jo. Normálně já nemůžu skákat. Já udělám takový pecový schody, pozor. Proč pecový? Ani máme hodně pec. Sakra. Tady máš na mě Tady máš to růžové. Tady máš to růžové. Hej, uděluji heslo, jo. Mi, Češka Maja, suruch sama, suruch sama, my this
že Maja. Jestli znáte Mimi Šiška Maja, tak napište do komentářů nebo nám dejte like. Je to tak pomalý. Ty nedržíš shift. Nedržím. Je nejpad si tak pomalá. Jo, ty tím hýbeš vlastně pomalu. Rychle. Irony. Našla moje. Kurňa fix. Pomalu slyším hroznou kejvku. Počkej, já se tam nemůžu otáčet, že ne? Můžeš se tam otočit, ale nemůžeš tam chodit. To byl jeden. Aha, já jsem těch ty kousem se jde, protože jede tak pomalu. Víš, co je nepříjemný, že ty když jíš, tak půjdeš ke mně. No, yes, Ironinko, ty. Já mám taky irony. Já taky. Hej, já mám... Ty jsi mi Já mám je na tvůj... vzal. Ty jsi mi Tam je vzal. Iron, já na něho nemůžu došáhnout. Ty jsi mi vzal iron. Nevzal. Jo, vzal. Do prdele. Dole. Do prdele. Zase Vlastně, máme. my tam nemůžeme. Nemáme za... Uhlí, jsem rebel. Co Já jsem znamená uhlíčko. rebel? Že jsi nejlepší prostě. Doufám, že teď najdeme Dia. To bylo dobrý, ale akorát, že... Čo bychom si udělali krumpáč. Krá. Taky se asi už lidi vyšel, abychom se udělali krumpáč. No. A tam hned uhlí. Však. Ty jsi našla další irony? Jo. Nekykáš. Tam jsou další. Hej, tady je hned kejvka, kam má to seru. Si děláš srandu. Se mi zdálo. Koukej, Franka. Hej jo, my jsme v těch dolách. Si až prdel. Proto tam nemůžem. Ale my nemáme žádný brnko, že jo? Ani krumpáče. Já díky starý použila mu. A mám docela hlad. Ne. Drž shift a tam nespadne, že jo? To jsme museli najít doly. Škoda, že v těch dolech není jídlo. To by bylo dobře, kdybychom se mohli najít. A právě, že já tam nechci, protože už tady poblíž slyším ty malý jedovatý pavouky. Ono to zaschlo. Jak když jdu po... Víš co, já tam dám rovnou točku. Jak když jdu rychle, tak mě se to hrozně zasekne. Mám hrozný hlad. Pojď, rost, semínko, rost. Já nemám uhlí. Mám. Já taky mám jedno. Tak já... A já si jdu teďka do té hledace. A já mám tuhle, na který stojím. Pojď, semínko, rost, pojď. Počkej. Pojď, semínko, vyrost. Ne, ty jsi mi vzal uhlí. To je debil. Hej, moje hlína. Uhlí. Já jsem ti vyhodil hlínu, hoď mi hlínu jednu. A běž. Ty máš furt moje uhlí. Tak vole, ty jsi mi ho hodila. Že to měla ty. Zase ho máš ty. Si prdel. Sali, počkej. Sali, já ti ho ukážu. Tak si nevil. Ne, já nechci. Zase to máš ty. Pardon, tak proč mi to hodila? Hej, papa! Dej mi to. Já ho nemám. Uhlí. Já mu ho hodil do pece. Travička. Pojď, rost, plus. A
Já tomu dám větší damage, to rychle roste. Pojď! Rost, rychle, rost. Začíná ráno a já nemám jídlo. A dřevo jsem dala jíst. Sára, jak budeš ti vycházet ven, když tu máš dřevo? Franto, ty máš moje uhlí. Ty jsi měl zase udělat, to je taková kauflanděčka. Tak já mu o toho šel do prdele. Jsem tě hodil. A všechno. Tady za tebou je to uhlí. Vy, Sáňa. Rost, plus vyrost, už mám hlad. On to vůbec neroste. Zlej pavouk. Zlej pavouk. To se nedělá. Uj, Sáňa. A vaše máma, já. Uj, Sáňa. Já nemůžu rybážit. Dobrý. Sáňa. Máme rybu. Dám si ji. Ale nemám, protože mám hlad. Sáro, tam je prase, my tam nedožáhneme. Takže z toho nepo. Slej. Nepus. Se. Pojď. Lidi, to bylo naše mladší sestra, trošku spadlo. Sáňa a vaše máma. Co se děje? Sáňa. Počkat, já nemůžu jít ven. Já musím... Ty jsi to tam zadělala. Jsem říkal, proč jsi to tam zadělávala. Proč jsi to tam zadělávala, jsem to nechtěl. Buggy. Chytal mám sekeru. Můžeme písat, že? Jdu mojí stranou. Já taky. Já tam kočka leze dílou. Buggy, já to nemůžu položit. Taky vstál v jiném směru, já jo. Hej, tady je pící sníh, vac. Co jdeš hledat? Sáli. Uj, Sája. No, tím vlastně nemusím proplavat, to nechci. Chci radši tady, jo, mám se mi klest. Ani jsem na tom nestál. To je fajn, snad. Stojím pořád na svým směru. A jdu zpátky. Malý mě praskly uši.
to je dobře. Já mám tyčku, krůmek. Tyčku. Počkej, já ani Ne, já nevím, jsem spadl omylem z mojí tý čáry. já ani nevím, kam jdu. Se vrát zpátky. Jdu? Tam je dobrá jedovatá houba k polivce, že víme asi normální houbu. A my na ní nedošáhneme. Happy birthday to you. Lysá a očem lamána. Tak půjdu tam a kudy má jsem to vždycky ničila. Když se máš, Franto? Ne, já jsem šla tímhle směrem. Už si... A já jsem pardon omylem sešel na jiný směr. Já jsem omylem sešel na jiný směr. Já omylem přešel na jiný se nedá komentovat, sakra. Jsem nechtěl dělat. A jak to teď vytěžím to pod tím? Já to normálně přeplavu. Prase v tvojím směru. Moji? Tak Aha, to byla ovce. stejně tak dobrý v mojím směru bude. Já mám takový hlad, že mě to zabije. Sáro, děláš si prdel. Já ti rychle ulovím nějakou rybu. Dělej. Rybky, plávejte. Ne, můj týpek, můj, jak se mu říká, týmek chcípne. Dělej rybko. Mám rybku, dítě oživit. Dělej rybko, plápolej. Tupou si mu udolej. Dělej rybko. Kterou máš? Plápolej. Tupou si mu udolej. No, moc mi to nepomohlo. A to nevadí, ne? Stejnak umřu. Já jsem omylem byl nad tímhle. Já si to Stejnak umřu. S tím se musíš vyrovnat. Jedu dál. Rybařit. Musíš se s tím vyrovnat. Ne, ona je tady ta rybka. Musím si táhnout. Jestli chceš, tak ti můžu dát ještě jednu rybku. Mám? Konečně rybka. Já je to chytám. Na? Já je budu dávat do téhle mojí pece. A vypečeš to nějak, prosím. Jo, mám další. Do té mojí pece se dívej a vypeč to nějakou hlínko. Protože mám taky docela hlad. A to lovení je dobrý. Front, ale mám větší hlad. Můžu si prosím vzít 2 rybky? A já... Jestli chceš, abych šla, tak klidně. A já chci... Ty máš mít jednu rybku, aha. Teď ti dá 3 hungry, já mám taky. Já jsem chytil rybku. Stejnak mi to nepomůže. Já mám chytil rybku. No, vem si tuhle. To je se. Chytil jsem rybku a dal jsem ji do pece, do mojí. Hej, jdu opět tu moji rybku jsem dal do pece. To mojí. Jo, to už dala vypéct. Já o ničem nevím. Asi tam bylo jedno uhlí. Lidi, já se tady musím
protáhnout všechny. Ahoj lidi. Pojď všechny. Ahoj lidi. My, Saja a Mašina Maja. Pojď, rybko. Kočka, Jo, mám rybku. Já si vezmu jednu rybku Ano, vem. a najím se s ní. Dobrý, už se Co pomalu. to by to přidalo hodně? Jo, mě to přidalo taky 3 hangry. Ne, mě to přidalo 2,5. To by to přidalo 3. Já tu chytám rybky pro zábavu. A si všem tu chytám rybky. Já ti ji tady nechám. Ne, ta je tvoje. Musíš se dojít nejdřív ty, pak já. Nejdřív velký, pak kluci. Sakra, jsem to prošvihnul. Nebo ona padla rybka, myslím, že nepadla. Oj, Saja a Mašina. Franjo, Stelo. Stejný my tady natáčíme video, jo, takže trošku. Já jsem si udělala čistku. Vy, Sáňa a Maše. Tady nebude ti teď tohle vadit. Já to chci totiž zavážit. Jestli ti někdo zabije, tak to není můj Já jsem problém. vampíry. To Já? v prdeli už slyším pavouka. Ne, mě to bere na tu tvoji stranu. Stella chce hrát. Ne,